tuto chvíli rozdíl mezi oběma týmy. Playstation se budou snažit rychle střílet. A můžeme si pomenout, že když skore dosáhne na 21, tak zápas končí předčasně. Tak je to tak, jenomže jak vidíte, ty střely za dva jim moc nejdou. Naopak inkasují. And he made a second. Another free throw because of technical foul for one of the Greek players. Nice, 2 points. Dobrá souhra. Doletadokum z nového sadu. Score is now 14-9 for Kolobrzeg.